Raz, dva, tři, tak to byla skupina Kelt a nyní, protože jsme tady zatím měli hlavně evropskou tematiku, tak se podíváme na nějaký dálný východ. Budeme tady mít představení samurajů. Z dálného Japonska budou předvádět nejenom to, jak krásně vypadají, ale i to, jak to krásně umí s mečema. Takže poprosil bych vás tenhle ten plac přesně takhle krásně udržet prázdnej, aby se někomu třeba něco nestalo, když budou šermovat. Děkujeme moc, za chvilku začneme. Ono je dobře, že tu mají ty kamarády. Tori. Přátelé, já vám nejdřív řeknu něco k tomu, co uvidíte. To, co teďka tady bude předvádět, se jmenuje Tabeshigiri, jinak v češtině to je zkouška seku ostrým mečem. Ve středověkém Japonsku se meče, když samuraj dostal nový meč, tak se testoval buď to na odsouzencích nebo na mrtvolách. Je to takový zvláštní, ale díky tomu vlastně potom ten samuraj věděl, co ten meč dokáže všechno přetnout. My máme trošku modernější formu, která se samozřejmě Japonsku, a sekají se namočené rákosové rohožky, které jsou namočené 3 dny a imitují vlastně svalovinu. Takže podání Zdendy, Tomáše, Venci a mě a Evíka. Teď vidíte vlastně, jak to funguje. Takže poprosím Zdendu. On to má celý úsek, tyjo. Zařez. Má to málo ostry. Takže že se seký nepovede. Takže poprosím Tomáše. Ano. Ty bláho. Ježíš, to dítě. Teďka uvidíte takovou malikou zvláštnost. Uvidíte ji naginatou, což je, prosím, Evíka. Což vlastně naginata je jako meč na touhý násadě a bojovali s ním v Japonsku hlavně ženy. A bojují s ním do dneška. Dobrý, v pohodě. Super. Jestli
že je to ostrý jako břitva. Jako Teď moje maličko. Ještě bude jedno kolo. Čekám dobu. Jo, pardon, tak ještě Václav teda. Václava. Mám meč. Zabrouchel. Ty bláho. Máte flašku, kluci? Toura.